Šel, dělejte něco tady hoká, vole. Dobrý. Ne, Mira už to věděl, že bude hořet. Hodí to do kapsy, vole, nekonec. To je, utíké trochu, ne? Aspoň. Tam běž v síru. Já další kus. Futro zadu. Pílí. Jo. Jele, ne. Nemáš blinker. Šoféry. Ukradl. Tak sláva, jak to chytlo. Takže máme asi 8 minut po vyhlášení. Teraz jeden. Co to je to? Co tam tomu ještě řekneš? Asi nic. Požár budovy, školy. Jedná se o požár budovy, tudíž se nasadíte lítací techniku. Vytvoří se záchranné družstvo. Velitelem záchranného družstva bude Jura, členové Maugán a Míra, Šaman bude jistit, Milárek bude u žebříku. No, takže už jsme tady, jen v tým Spešově. Je, salám, natáčí mě, já ho. No normálně si stoupni tady. Dovnitř? Dovnitř. A tak jedem. Nechajte. Počkejte tady dolně, Takže už nám to začíná trochu dýmit. Tak dva nebo tři chlapy půjdou na vrch od nás. No tak nám přijíždí další sbor. Nevím teda, kdo to je, já myslím, že to Rajčko teda. No a vlastně námět byl udělaný na tady tu starou školu. Dole bude hoře dýmovnice a bude to i se záchranama osob. Jenom jako figurín. Třikrát zatáhnout, když ty třikrát zatáhneš. Já hodím, protože už to máš doma. Ty třikrát zatáhneš, tak budete zpátky. Jo. Tak už běžte, nebo to vyhoří třikrát, celý. Když třikrát zatáhne, tak ustavuješ hlavu. No, až tady se sundává na žebřík, který půjde tady do okna. No, a ty jsou ve vnitřky tlakový nádoby. Já jsem jim říkal v první řadě. Ale je tam nějaký hlavní nástroj. Tak to křopněte a vyšte. Jo, otevřít okna, hoši, jo? Nahoře až budete, tak otevřít okna. Tak šup, tak s Bohem, hoši. Řekl týmu zájte, že vevnitř je hasicí přístroj. Jo, jak to tam vypadá. No teď jsme z druhé strany, tady už leze rájet do okna. To je Mauli, tomu svítí helma.
Zajistíme. To máme tichovskou spolupráci. No, tak se vám to vrací. Kdo máte velice? A něco našli. Koho hledáš? Je tady jenom jako družstva. Jeden se cíl. Tady. Je tady. Jste našli tu vaši figuru? Ne. Nenašli? Ne. On se jim dochází stejně zůst, tak se musí dozvět tady jim znovu. Já hodím klopačovalky, jak si tam to taky nerastí. Jo, klidně. Potřebuji záležit. Hej! On to tady. Vyvrchní patrek. Víte na průzkum a víte sladění na nebo? No tak se vám to vrací. Kdo máte velitel? A něco našli. Koho hledáš? Je tady jenom jako družstva. Jeden se cíl. Tady. Je tady. Jste našli tu vaši figuru? Ne. Nenašli? Ne. Protože jim dochází stejně zůst, tak se musí dozvět tady jim znovu. Já hodím klopačovalky, jak si tam to taky nerastí. Jo, klidně. Potřebuji záležit. Hej! On to tady. Tak hoď si každý. Jeden hodí, jeden. Vyvrchní patrek. Víte na průzkum a víte sladění na našich světě. Tak jsem tam pokud. Já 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 js